Vážení diváci, v Galerii Národního domu bude již brzy končit výstava nádherných obrazů. Atletické dny prověřili síly děti základních škol z Povodí Ondřejnice. Poprvé proběhl v Brušperku venkovní svab a můžete se těšit na další farmářské trhy. Ty květnové oživila výstava zemědělské techniky a prodávaly se první jahody a další produkty od místních farmářů a místních výrobců. Co nakupuješ? Vybrali jste si tady něco? No, my se snažíme něco vybrat, vy? Takové krásné otázky, co myslíš? Výměna starších věcí pod názvem Svab tentokrát proběhla v podloubí Brušperského náměstí a tuto možnost využilo opravdu spoustu lidí. V klubovně Národního domu si mohli vybrané věci zájemci i odzkoušet a přichystáno bylo i drobné občerstvení. Za 100 korun jste se mohli zúčastnit této akce s tím, že co si z ní odnesete, je vlastně neomezené. Jde vlastně o výměny bazárek, na který za tento vstupní poplatek přinesete, co už doma nepotřebujete a mohl by ještě využít někdo jiný a za odměnu si potom odtud odnesete, co se hodí vám. Organizátoři přitom polovinu vybrané částky věnovali pro spolky na ochranu zvířat. A jaký byl tento venkovní svab, jsme se zeptali hlavní organizátorky. Jak proběhl svab? Svab proběhl dobře, podle očekávání. Počasí jsme vymodlili přes noc, takže přestalo pršet, takže krása, hodně lidí, hodně nových lidí místních, kteří třeba byli poprvé, takže super, spokojenost velká. A ten nápad teda, že to neděláte v Eldenu, ale že jste udělali v podloubí, tak se osvědčil? Jo, určitě, protože je to tady vzdušné, je tady více prostoru a je to prostě lepší. Jo. V létě je to lepší, když to může být venku. Takže bude pokračování? Můžou se lidi těšit na další nějaký? Bude, ještě venkovní bych ráda udělala v září zase, jakože jak začne škola, tak aby si lidé třeba i vyměnili věci pro děti do školy nové a v zimě potom zase budou v Eldenu. Bylo tady něco dobrého na papání? Půjdeme na zmrzlinu, jo. Že? Na zmrzku, no výborně. To hned usměv na rtu, jak slyšíš zmrzlina. Začátkem června proběhl v Brušperku další ročník atletických závodů základních škol Povodí řeky Ondřejnice. Za první stupeň se zúčastnilo celkem 10 škol a 7 bylo těch, které mohly nominovat také žáky druhého stupně. První den museli být soutěže kvůli počasí přemístěny do sportovní haly, ale ve středu už si sportovci mohli závody do sita užít pod čirým nebem. Trojka, šířka, první, Rozehnalová, Nikola. Co na tom jako z toho organizátorského hlediska je takové nejsložitější? A už celkem, myslím si, že to je zaběhnuté, takže každý ví, co má dělat, tak když jsme si rozdělili každý své posty, takže
pomohli nám samozřejmě učitelé z jiných škol, kteří přišli, takže dneska nebyl žádný zadrhal. A ten hlavní, ti hlavní pořadatelé jsou deváťáci, anebo kdo tam nejvíce pomáhá s dětí třeba? Deváťáci, ano. Jo. Každým rokem deváťáci všichni pomáhají při organizaci. Každý se na to těší. Dobře, tak jo, děkuju moc. Jo, není za co. Svůj velký podíl na organizaci mají samozřejmě také mažoretky AP klubu, které zpestřují každoročně program svým vystoupením a poté dekorují ty nejúspěšnější. Maxim Kozlovice. Super. Mohl jsi ještě? Máš zlato. Tři. To jsi byl připravené, tu parádičku nakonec? Jo. Jo? Co udělal? Udělal bys to, kdybys byl druhý, třetí? Nevím. Toto byl možná opravdu vítězný předmět, protože kozlovičtí budou mít na rok u sebe putovní pohár. Opravdu trvalo dlouhou dobu, než jej Brušperským někdo vzal, proto posíláme do Kozlovic velkou gratulaci. Porazili jste Brušperk sice jen o 13 bodů, ale v tomto případě tak malé množství nehraje roli a zlato je vaše. Maxim přispěl svými třemi zlaty k 12 vítězstvím Kozlovic. Nebyl však takový přeborník sám. Dvěmi zlaty se může pochlubit také Šrubářová Martina a Kepec Přemysl. Kozlovice. Brušperští borci sbírali zlato po jednom, za to Motlochová Sylvie získala k tomu i stříbro a celkově stáli na bedně brušperští žáci rekordně 31krát. Proměny přírody a slunce, růže, květiny, ale i vesmírné předměty tvoří v technikách akrylu, akvarelu, pastelu, ale i jiných. Autorka má zkrátka uchvacující díla a v Brušperku není poprvé. Nevystupuje jen v České republice, její podzim bude patřit Francii. Tady i spousta spolužaček ze střední školy a z vysoké školy, takže oni také vědí, že ty jsi o malování sněla už i na gymnáziu, ale řekni nám o prozrádě, kdy v té profesní éře tě napadlo věnovat se intenzivněji mimo tak malování. Spolu jsme dokončili pedagogickou fakultu a protože já jsem tvor, který pořád musí něco vymýšlet, obávám se, že mě to bude držet až do mých posledních dnů. Tak jsem se prostě poté rozhodla, že půjdu zkusit ještě jednu vysokou školu. Teď jsem za to docela ráda. Tehdy, když jsem se rozhodla, že půjdu do výtvarného umění, nebylo to takové doby, kdy jsou přípravné kurzy, všichni vám pomohou, máte na internetu přehled, co se všechno bude chtít. Tohle to já jsem neměla. Prostě jsem si zašla na fakultu, zeptala jsem se, kolik lidí berou. Řekli mi, že otevřou jednu skupinu. Já jsem říkala, že já budu externista, tak mi řekli, ne, vážená dámo. I externisté, pokud udělají přijímací zkoušky, budou studovat s internisty dohromady. To by bylo znamenalo tvrdé ateliéry 2 až 3krát do týdne v Ostravě. A tak se taky stalo. Udělala jsem zkoušky, bylo nás 20, pustila jsem se do takové velice, řekla bych, náročné studijní etapy, ale jsem za to hrozně vděčná, protože mi to dalo do dalších let něco, čemu já říkám relax duše a myslím si, že už to taky zůstane.
kromě těchto obrazů, které tu jsou, my víme, že jich je mnohem více. Máš nějaký třeba, který vyniká svou velikostí? Namalovala si nějaký hodně veliký třeba? Nebo hodně malý zase? No, hodně malý, do toho raději nejdu. Já jsem tvor, který potřebuje rozlet. Takže 50 na 50, které tady vidíte, je maximum, co jsem udělat schopna, a víc ne. A potom to největší, do čeho jsem šla, a to už se hned tak nenechám představit, jsou obrazy, které jsou nad 3 metry. A to je hodně náročné. Zjistila jsem, že člověk musí mít i dobrou fyzickou kondici. Bez toho to nejde. Tak velký plátno špásem nenavalujete. Takže raději se většinou držím zlatého středu. Výjimečně na plenérech, pokud vyjedu a je vlastně přání kurátora velikost, což bývá, tak tam se musíme samozřejmě přizpůsobit, ale pokud takový požadavek není, tak se držím obrazů, které jsou velikosti od 80 cm maximálně do 120 cm. To je hodně. I to je hodně. A je některý z těch obrazů tady na výstavě stěžejní? Jsou tady 2 stěžení, jeden je, který je úplně proti mně na té stěně. Ten vlastně bude uvádět moji výstavu v Polsku v paláci Levkovo. A potom na straně vlevo po mé straně, jak já nemaluju nic obrazů, které mají architektonické prvky, tak jsem musela na přání kurátora, jednak z Polska, jednak hlavně z Francie, namalovat obraz, který charakterizuje moji zemi. Rozhodla jsem se pro Prahu, takže po x letech od doby fakulty jsem se prostě pustila i do téhleté záležitosti a je to takový průměrský kámen, jestli se to tady bude líbit nebo ne. Kdyby se nelíbilo, zítra se dám po vernisáži a maluji něco jiné. My o tobě víme, že vystavuješ, ne tedy jenom na internetu, ale že máš různé výstavy i v jiných zemích. Když tak mě pooprav, jestli jsem zapomněla, že jsem se na to připravovala, ale ta paměť už taky neslouží tak docela. Takže určitě v naší republice, na Slovensku, Litvě, Itálii, Německu, Polsku. A chtěla bych změnit Francii, protože jsi tam v prosinci v roce 2023 vystavovala v Louvru. A já myslím, že to bych chtěla potvrdit určitě. Zeptat, co vlastně chystáš nejbližších dnech a možná i do konce letošního roku. Tak teď mi skončila výstava v Itálii ve Florencii, trvá mi výstava v Německu ve Frankfurtu a pak budu odjíždět na plenér a mezinárodní výstavu do Paláce Levkova do Polska. Když se z toho plenéru vrátím, tak budu vystavovat v mé milované galerii Na Čeladné. Tímto bych chtěla pozdravit pana galeristu a jeho kamarádku, pana Moravce. Umělkyně je zkrátka mistr ve svém oboru a Brušperk má štěstí, že její obrazy jsou ke zhlédnutí i zde.